bychom měli udělat pizzu zákazníků. Ale už je tady máme 3, tak já udělám tuhle. Ta sice nevypadá úplně tak dobře, jak jsem si představovala, ale myslím, ji uděláme tak. Já to nevyleju vedle. No, sice jsem to tam položila, ale to je fuk. Tak, můžeme pokračovat. No, tak. A teďko tam dáme si. Tady jsou nože, tak to teda nakrájíme, když jsem myslela, že to budeme muset strouhat. No tak já si ho dám rovnou na stůl, když tam vypadá, že prostě to. Nebo tak já si rovnou vezmu víc těch. Tak počkej, nic jiného nakrájet nemusíme. Asi ne. No tak to tam teda vrátíme, když je to špinavý. No. Tak začneme. Tak se mě zvyklí, dáme tam tohle, pak tam dáme tohle, paráda, tak, pak tam dáme tohle a jo, čili paper, tak, a teďko tam dáme tohle, jak jsem chtěl, tak máme to, teď to dáme takhle, přiložíme trošku, paráda, a teď jenom vytáhneme talíř. Takhle objednávací tabule. Tam si když tak můžeme objednávat další zboží. Tak ještě to není, tak já přiložím, ať to je dřív a zákazníků nevyprší čas. Jak vidíte nad tou pizzou, co je tady v prostřední pravě toho. To je fuk. Tak už to bude. Hele, je hotovo. No, teď to můžeme dát tady na pláté a můžeme to dnes zákazníkovi objednat. Vypadá to, že si to objedná. Tak tady máte, pane. To je paráda. Hele, tady je dítě. Já mu přinesu tady sladkost. A jo, to je vlastně tady. Hele, ono už s ním odešlo, nemá tady někdo další. Třeba dítě a hele, tady. Hele, to je dobrý. Tak jo, tak vezmeme ty prachy, dáme to tady do pokladny. Počkat, dáme to tady do pokladny. Pak se musíme vrátit do kuchyně. Tak to dáme tady, no. Tak, musíme to dát umýt. Ten si rovnou teda vezmu na další pizzu. Nebo až uschne, tak si tady vezmeme houbičku. Tak, paráda, už ho myjeme. Tahle hra vážně myslela vážně na všechno. Si ho tady připravím. Tak a teďkon uděláme ty rozletu. Tak teďkon musíme začít od začátku. Rozválíme těsto. Tak. Jdeme si ho. To spadlo někam do skřínky. Ach jo, ta hra je docela... A tady je, já jsem ho asi zahodil. Tak, vezmeme to, dáme to sem. Tak, dáme tam omáčku. Tady tu. Tak. Tak a teď tam dáme mátu. Tak. Teď si vezmeme tohle a nakrájíme vše. Tak. Salám. Tohle. A pak ještě tady sýr. Tak a dáme to vrátit. A teďkon si to musíme dát tady. Vezmeme si tohle. To tady sem. Dáme tam salát. No a ještě tady tu mozzarellu, nebo co to je. Tak, teď to dáme péci a máme tady ten talíř, tak jenom chvíli počkáme. A já se jdu podívat, jestli nemám složit nějaký dítě. Hele, to furt to lízánko.
spadnul. Třeba další dítě. No a prostě... Hele! Třeba dojet rychle. Tak a pak budeme muset rozpalit další těsto. No jo, tak. Najeme to. Tak, už to máme, tak tady položím zase kruhu. Tak, a teďko se můžeme podívat. Teďko máme nějakou takovou objednávku, to vypadá lehce, tak si nakryjeme všechny věci. Tak budeme muset nakrájet ještě. Tak, celé tohle. Teď si kam spát? Můžeme se tady. Dáme na to omáčku. Co se stalo? A ta hra míří tam nemá. No to zase je. Naposledy. Kolikrát to ještě budu muset udělat? I když je tam docela dost té omáčky. Jejda! Hele, ona se sem vrátila. Sice nevím, jak ta hra dělá takovýhle kouzla, ale už to musím udělat. Zaspěli zákazníkovi vyprosí ty utrpělý vlastně. I když, no... Tomuhle si vadit nebude. No, tak sice jsem tam dal i ty omáčky. Tak můžeme to nechat péct. Ale tomuhle si vadit nebude, že ne? Nevím. Připravíme další těsto. No paráda. Tak, kdy to bude dopečené? To by mě taky zajímalo. No, tak už to bude za chvíli. Paráda, paráda. Paráda. Snad tomu zákazníkovi to nebude vadit. No, tak kde pak si tady ten madam. Vypadá to, že mu to teda moc nevadí. Já počkám, děkuju, perfekt. No tak jako už mi přijde, že jako ona to byla jenom umáčka navíc, tak jako ono to moc teda nevadí, no. Ještě to nemá to dítě. Podívej se, jestli to dítě vzadí to lízat. No. Hele, už tady zaplatili a já dojdu. Já to tady dělám, umeju si to. A vlastně Nemám, nevím, kam se to podívá. Jejda. Tak mu dej lízátko jinak. Počkej, tak já mu dám lízátko, to dítě se nějak rozbrečelo. Tak
si ho vezmu. Tady máš rysa. No paráda, už netočí. Tak vy co, nic. No, to je jedno. Ale je fakt nesmírný. Tak, Takže ten tady se zase špíl. to dáme tady. Další objednávka bude jaká? Jakou? Tak a pak budeme muset rozbalit těsto. Tu jsem už dělala. No to je jedno, ne, tak to udělám znova, když si někdo chce prostě. Tak, prostě to tam vyleju, tak tady. No teda, to bylo jen tak, jako kdyby to nikam letělo. Ale vůbec nechápu, jak se to může tak rychle vyprázdnit. Vždyť to prostě jako přijde docela divný, že se to prostě vyprázdní tak rychle. Jako, no to je jedno, protože jako v realitě to normálně asi na pár nočíček to nevyprázdníš hned. Tak a to máme, pak si ještě vezmeme nůž, no rozkrajíme, počkej, jo, ten sýr, pak tohle, paráda, máme to, tak jak si to dám tady, Ale ne, se to úplně s tím dá. ne, počkej, jak si to tam dám, no to je jedno, tak tam teda zkusím, ne, ty papričky už tam jsou, dáme sýra, ta pizza se nějak rozbila, tak jo, ta hra je celá nějaká nevíla. Nebo když to zkusím bez toho talíře. Tak myslíte, že to půjde? Jo, když mi to To přišlo bylo jenom kvůli tomu talíři. docela divný. To dáme tady do pece. Ale to se mě. Tak, dáme to sem. Když žádnou slepičku má spolila. Tak, dáme to tam a čekáme. Já tam víc přiložím, protože už mu dochází trpělivost. Tak, paráda. No, tak snad to bude rychle. Je na rozdíl. No, snad to bude rychle. Na rozdíl. No, jo, tak, už to je. Ještě ne. Jo, parádnic. Tak, teď to vyndáme. A dáme to tady zákazníkovi. Tak tady máte, pane. Tak měl by to za chvíli dojíst. A peníze. Jo, to tak, už to dojedl. Dáme to tady sem. Tak, to teda jdeme umít. Dáme to sem. No a já si myslím, že jsme na konci videa. Jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte like a odběr. A příště zase čau.